rád, že jsme to dohráli v pohodě. Dvojky dáme ještě. Počkej, já jsem tu karty. Tak a teď už já. Takže, sedmé místo, dělali co mohli, ale sedmé místo. Kučerka, Horvát. Tradiční cena pro poslední můj spot turnaj na Kučerce. Ananás už na hrazový cestal. Hoši, podejte si ruce. Hudky ne, vole, Pavle, podejte. Ukáši, hej, Dilino. Lubrikační děl tam není. Není, no. Jo, dobrý, jestli se z toho nepokrát. Věča. Tak. Je konzitní. Zápas o šestém místo. Třetí místo. Jelčice! Kde to je?
Jo, a teď tohle pro ně je určená tradiční cena na píčece. Tradiční, děkuji. Ty si umíš vybrat. Děkuji. Tady se musí zapnout. Herho! Zapomeňte zaplatit účet v hospodě každý samozřejmě. Jo, a cenu pro nejstaršího účastníka od nás očiku, to se očišilo.